den, hezké odpoledne. Studenti v rámci předmětu roboti půl roku v laboratořích konstruovali samostatně robota, který má jediný úkol projet s neznámým bludištěm. Trénovali to na různých bludištích cvičných, ale dneska poprvé uvidí to skutečné a jejich úkolem bude v co nejkratším čase tím projet, tak kdo bude nejrychlejší, ten vyhraje. Kdo to vymyslel? To byl váš nápad? To byl tak trochu můj nápad, byl jsem inspirován podobnými soutěžemi, které už ve světě jsou, třeba kolegové na Německé univerzitě ve Stuttgartu, to úspěšně dělají několik let. A my jsme na fakultě letos otevřeli úplně nové studijní programy. Jeden z nich se jmenuje Robotika a kybernetika. A je to vyloženě moderní program světové úrovně navázaný na špičkový výzkum, takže je zajímavý, ale poměrně těžký. A proto jsme se rozhodli hned do prvního ročníku dát jeden takový hravý předmět, a to jsou tyhle ty roboti, aby si studenti vyzkoušeli, čeho jsou schopni ještě dříve, než je něco naučíme. Kolik týmů je ve finále a o jaké ceny se hraje? Účastnilo se, no v tom předmětu je 200 studentů, ti utvořili 40 týmů, každý z týmu asi po 4-5 lidech obvykle dostali jednu stavebnici z toho Lego Mindstorms, takové šikovné, poměrně složité Lego, a tu si mohli vzít i domů a postavili během půl roku robota a měli už soutěž před týdnem, ze které postoupila polovina, to znamená ze 40 týmů postoupilo 20 a ty se utkají dneska v tom velkém finále. To byl výborný nápad. Hned teď mě napadá spousta mladších studentů a nebo dokonce ještě žáků, které by to určitě taky bavilo. Máte v plánu něco podobného do dalších let? Určitě jo, už dneska bude soutěžit jeden tým z gymnázia Voděracká, kde vedeme takový předmět, a po zkušenostech třeba z Německa, kde to způsobilo obrovský zájem středních škol, tak u nás už se to projevuje taky a čekáme, že příští rok bude speciální kolo pro střední školy a potom její vítěz se utká s těmito našimi studenty. Ale ještě nás čeká taky mezinárodní kolo. Po této soutěži ještě vítězové se utkají se studenty z toho německého Stuttgartu. Tak tam budeme držet palce. Držíme palce studentům, robotům, no a držíme palce i vám, aby vás napadaly další podobné zajímavé věci a my o tom určitě rádi poinformujeme. Tak moc děkuju. Mějte se hezky, naslyšenou. Naschledanou.